Ahoj, tady Ariela a vítám vás u další části záchrany Lisy z Pandorie. Dneska teda, slibovala jsem, že dneska vyjde teda video trošku jiný, dobře, nepovedlo se, vyjde zítra, jo? Teď se jdeme vrhnout na záchranu Lisy z Pandorie. Tak jdeme na to. Tak já Lisa říkám, že se koukala celou noc, hledala v knihách a našla starý notes z asi 12. století. Poslouchej toto. No, poslouchám. Já nevím, jestli to budu schopna přeložit. Legenda o spící vdově začíná daleko v minulosti, kdy světlo Aideen probudilo na Jorviku život a probudilo tento ostrov. No, prostě si začtěte, pokud čtete, tak si přeložte, protože já to nevím. Žili zde vzácné stromy, které měly, no prostě, primeval trees, jasně. No, prostě byly tady stromy, které ty tehdejší lidi uctívali. Dřív, v těch starých dnech. Ale dneska bych bylo hrozně moc pokácených. Nyní spí, nebo ten jeden, co žije, tak spí, je unavený. A no prostě, ale mě zachraňovat prostě. Já to nebudu překládat, prostě já to tady nechám, pokud chcete, tak si to přečtěte, pokud tomu nerozumíte, tak si to dejte do překladače a má to vyřešený. Vůbec nevím, co říká, tak je asi tak. Jo, asi je to úžasný. Chcem slyšet víc, dobře. Bude to se mnou sdílet, je to velmi důležité a musím jí prej věřit. Přichoukou se to nějak seklo. Jak víme, jeden z těch primeval trees je nahoře na Scarecrow Hill. Ano, legenda o zlatém jablku. Ale čarodejnice ten strom zničili, aby nemohl plodit ty zlatý jabka a prostě, aby ostatní ty primeval trees zůstaly o samotě. Nebo co? Já slyším toho pavouka pitomýho. Víte, napstrč. No prostě mají sílu silnou, jako něco silného. Jsou nějak hodně silný, že něco mají magického. Takže existují tu tři, o kterých víme, ty primeval trees. Jeden je teda na Scarecrow Hill. Druhý je někde na u Jorviku, někde na jak se to tam jmenuje? Forgotten Fields, už vím. A třetí je v Southoofu. Já jsem to překlikala něco o sleeping video, haha. Takže musíme se vrátit trošku víc do historie, aby jsme zjistili něco o tý sleeping video, ale prej mám být statečná, ok. Ano. Daleko v čase na Fogerton Fields byl hluboký, nebo prostě velký les, stejný jako Greendale.
a v tom strom v lese byly dva ty stromy, které ho chránili. A byli šťastní spolu. Všechno vypadalo skvěle. A vypadalo to, že spolu budou žít na furt. Předtím, než byl zbudovaný Jarlaheim. Tardam. Já se za chvilku trošku seká, no. A přečujete. Teda, jestli mi to tady načte, jakože, nevím. Já myslím, že tam teoreticky měl už ukázat Jarlaheim, jo, ale ono se to nenačítá, nevím. No, kamo, halo, mě se úplně seknul. Kamo. Jestli se mi to teď vypne, tak já budu hnusná, naštvaná. Kamo. Tak si počkáme. No prostě, no hůra. Když byl Jarlaheim zbudován, velká část toho lesu byla zničená. A no prostě spoustu tý growing population bylo taky zničený, když byly vybudovány orvické stáje. Mnoho a mnoho lesa bylo zničeno. Jo. No prostě hrozně moc toho lesa bylo zničený. No. Bylo zničenýho, protože se tam budoval Jarlaheim a tam, kde jsou ty stáje. Takže máme smolu. Takže pokračujem. No, takže jeden oni, ty lidi, a zjevně, protože potřebovali dřevo, tak jeden z těch primer trees, který byly právě že na tom, jak se to tam jmenuje, Forgotten Fields, tak ho prostě katli, prostě ho shodili a ten jeden, co tam zůstal, co přežil, tak zůstal osamělej a ztracený v životě. Ten strom ztratil vůli žít a tak se uložil ke spánku. Si to tady přečtěte. A to ani nebudu radši překládat. No, tady ten poslední strom, který přežil, tady ten na Primer World Forgotten Fields, tak ten potřebujeme, aby jsme zachránili lisu z Pandorie. Ale klidně si to čtěte, jo, já to nebudu číst, protože je to na mě hrozně namáhavý. Tady ten strom nás prostě pomůže zachránit lisu z Pandorie. Vidíš, tady to píšou. Že pokud tuhle tu spící vdovu probudíme, tak můžeme zachránit lisu z Pandorie. Tak, nevím, co říkala, asi, že máme jet. Ok, the Sleeping Widow. Zvláštní Prime Vertries. Kam, když by se to tak nesekalo. No, ale to přežijete. Musíme si, myslím si, že si musíme promluvit s Elizabeth. Že nám pomůže, aby jsme nějak promudili tu spící vdovu. Ok. Tak Kill me, please! Ne. Jo, dobrý, uf, já ho mám. Dobrý, já už jsem se lekla, že nemám ten Light of Aiden, nebo jak se to jmenuje. Protože já ho potřebuji na tohle, tak teďkom z hůru do Valedale.
Lékoš, já jsem líný hovado, je to daleko, tak tam dojedeme přepravákem. Já věděla, proč tam ten Light of Aiden, ten kousek, sorry za ty lagy, jo. Já věděla, proč mám ten kousek toho nechat. A kam, že mám jít to vole dole, jo. Tak jo. A teda možná pojedeme do Valedale Village. Krásný záseky. Jo, tady odrazu vidíte, no taky zase ne, ale viděli jste tam techniku natáčení. Tak je. Právě se dostáváme do Valedale Village. Nevíme, co nás tam čeká. A vy mě vidíte. Čau! Tak, jsme tu. Já se fakt omlouvám za ty lagy, ale ono to jinak nejde. Chichovej. No. Pochybuju, že bychom ji dneska zachránili, ale... OK. Čau, Eli. Zabet. Ano, musíme zachránit spící vdovu, aby jsme zachránili Lisu. Nebo spíš on spící vdova potom zachrání Lisu, která je uvězněna v Pandory, ale... Pokud to nebude, nepůjde, musíme najít jinou cestu. OK. Aha. Give it the energy and the... Jo, musíme jí dát energii na to, aby jí dokázala probudit, že jí potřebuje, aby jí dokázala, aby jsme jí dokázali probudit, a ona ji potom dostane ven. Ten světlo, ten strom potřebuje světlo, sílu a vodu. Musím to udělat. Tyhle tři věci. Takže za prvý. Naplň lahve, nebo lahev, slzami Aideen. Jo, nektar těch. Naenergizuje fragmentem Aideenina světla u runestoneů. You need to have your fragment with you, jo, v pohodě. If you don't... Jo, ježišmarja, jo. Za třetí... Musíme jít zatím k tomu stromu a... Polít ho tím a tím ho probudíme, OK. Ach jo. Dobře. Jo, počkej, já jsem asi nejdřív měla udělat to první, že jo? Tak moment. Tak nejdřív nazbíráme... Tears of Aideen. Tak. To se tak lakuje, lidi, já se omlouvám. Ale já s tím bohužel... Nic neudělám. Mě by zajímalo, jestli na tom, jestli to musím dělat. Musím to dělat? Nemusím to dělat, já už jsem se lekal, že musím se sedat. Tak je jedna. Druhá. Bylo by fajn, kdyby jsme Lisu zachránili už v tomhle díle. V druhé části, ale pochybuju, že se nám to povede. Já budu tak chudá na konci tohohle videa, protože moje jesy nejsou nic moc a já budu hodně teď přes to, že nesnáším používat přepravák.
Kamo? Come on? Zámle. Tak. Budu používat přepravák, protože kdybych jezdila pěšo, tak se asi nedočkáte. Dobrý. Tak to bychom měli. Vrátíme se k Elizabeth. A ano, jestli jste si správně všimli, furt já to ani neumím vyslovit, to její jméno. Sakra. Furt má Cold Lady level 1. Protože jsme ji nechtěli dneska trénovat. Tak. Já jsem se akorát přihlásila a hned jsem šla dělat questy. Tak. Použij runestick u runestonu se sluncem a naenergizuj fragment. Jasně, ok. No. Ježišmarja, nejsem blbá, mám ho tady s sebou. No mi to tam psalo, že k tomu potřebu fragment ID na světla a že jestli ho nemám, tak ho najdu ve storage. Ve stáji. Ale jelikož já jsem měla tak tušení, že ho budu potřebovat, tak jsem se ho nechala v inventáři. Tak, co na to potřebuju? Jo, runestick. Magic, magic, magic. Sledujte. Magie. A lakázám. Takový Harry Potter tady. Tak a...